Kde jsi nad Atlantikem? Je to jako samoregenerační molekulární brnění. Mrkněte na tu spáleninu po stopětce, protavila se skrz. Nemají tyhle střely magnéziovou náplň, co se rozpálí? Tak nějak. Rozstaví i tank. Takže ten kov reaguje na extrémní teplo. Neříkal jsi, že je ta věc mrtvá? Přibaž se ho! Rychle! Tohle je něco. Spojte se s velitelstvím, řekněte, že na ně platí podkaliberní střely a tě dají na vrtulníky. Odchod.